Rádio Z získává v těchto dnech svoji novou tvář a za tou tváří stojí muž, který je dnes mým hostem, Karel Novák, ředitel tohoto rádia, Rádia Z. Dobrý den, pane Novák. Dobrý den, děkuji za pozvání. Budeme hovořit nejen o Rádiu Z, ale také obecně o mediální scéně v České republice, ale dovolte mi nejdřív Rádio Z. Jaké vlastně bude, jaká bude ta jeho nová tvář? Tak ta nová tvář, ono teď maličko poslední dva roky maličko stagnovalo, ale my jsme se teď pokusili znovu restartovat. Ta nová tvář je jednoduchá, když to tak řeknu. Jsou to informace, jsou to denní informace, jsou to informace o tom, co bude ten den v ranním show. Budou to informace o tom, co se děje přes ten den a informace o tom, co se dělo, takové analytičtější, pak v podvečer. Jsou to informace, které se by se mohli hodit lidem k tomu při jejich rozhodování, při jejich každodenní činnosti a tak. A je to namixované zhruba v poměru 1:1, protože máme z licenčních podmínek 51% mluveného slova, takže diváci tam uslyší přesně vyvážený poměr posluchači, mluveného slova a hudby. Je ještě v České republice prostor pro další rozhlasovou stanici? Já jsem nedávno viděl, tuším, Eurostat publikoval žebříček zemí podle toho, kolik mají rozhlasových stanic v přepočtu na obyvatele. V České republice ne, že by jako vedla, to ne, ale těch stanic je tady poměrně dost v evropském měřítku. Třeba na Slovensku jich je méně v přepočtu na obyvatele. Já jsem si tuhletu otázku, lámal jsem si s ní hlavu zhruba 3 měsíce od nástupu vlastně do skupiny Active Group, která združuje ještě další rádia Evropu, 2 frekvence a tak. A hledal jsem přesně polohu pro to nové Rádio Z, protože přece jenom tu máme Český rozhlas Plus, máme tu Radiožurnál, což jsou asi vlastně tak 2 stanice, taky zpravodajské, taky stanice mluveného slova. A zhruba po těch 3 měsících si myslím, že jsem tu polohu našel. Ano, je tu ještě místo pro jedno zpravodajské nebo informační rádio, které nebude tak svázané jakoby to oficialitou, třeba jako jsou veřejnoprávní média, tak, které může skutečně přinést těm posluchačům ten mix té hudby, toho mluveného slova. Nemusí to být tak strojené, takové strohé, může to být uvolněnější, může to být takový příjemnější. Takže takový infotainment, dá se to připodobnit k tomu, co je v printu, v tištěných médiích? To slovo infotainment možná už jde až do jiných těch rozhlasových stanic, ale jak něco mezi tím veřejnoprávním zpravodajstvím a infotainmentem. Takhle bychom to mohli definovat. Takže ještě speciální kolonka. Speciální kolonka. A infotainment, myslíte, že tam rádia typu Frekvence 1, to byste označil za infotainment? Nebo? To si myslím, že se dá označit jako samozřejmě infotainment se vším všudy, to od tomu odpovídá té definici a dělá svou roli v tomhle tom segmentu velmi dobře, si myslím. Tak tomu ještě rozumím, takže něco mezi Frekvencí 1 a ČRO plus třeba, dá se to tak říct. Chcete být? Mezi Frekvencí 1 a ČRO plus, a takhle pracovně tomu říkám taková light, velmi light verze Radiožurnálu, protože přece jenom veřejnoprávní média mají prostředky z koncesionářských poplatků a tomu se žádný soukromý subjekt nemůže rovnat prostě tomu objemu těch peněz. Jako byť samozřejmě majitelé nejsou z nejchučích, když to tak řeknu, ale prostě ten objem, který dostávají veřejnoprávní média, je skutečně velký. Takže ano, jsme někde light, skutečně light verze Radiožurnálu. A máte od majitelů zadání třeba, že to musí do nějaké doby vydělávat, nebo jsou ochotni třeba z jiných rádiových stanic, které mají v portfoliu, to dotovat? Nemyslím to nějak pejorativně, ale je to pro náročnější publikum. To není nic pejorativního, nicméně samozřejmě ten primární cíl je zisk, protože je to podnikání a není třeba se za to stydět. A já si myslím, že i tady právě, jak jste se ptal, jestli je tu místo pro tu stanici na tom českém trhu, tak tady to místo je, ale není to krátkodobá investice, tohle není rychloobrátkové zboží. Já se můžu odkázat na rozhovor Michela Fleischmana zhruba před 3 měsíci pro server Mediář.cz, kde on to říkal 3-4 a je to člověk, který ten radiový trh český zná velmi dobře. Jsou to prostě 3-4 roky. Za 3-4 roky se to může dostat do nějaké kladné nuly a může to pak generovat ten zisk. Jako je to běh na další trať. Ano, ale může to generovat zisk a samozřejmě musí to generovat zisk. Ale už to nebude, řekněme, klást takový důraz na ekonomické zpravodajství, jako třeba to Rádio Z v té jeho původní tváři. Proč jste se rozhodli pro tuhle změnu?
No, já jsem se pro ní rozhodl z jednoho důvodu. Jsem byl dlouholetý pracovník České televize, dělal jsem ve zpravodajství a vlastně kandidoval zhruba... jste na ředitele České ano, televize. Taky. Ale teď se vracím k období, kdy jsem byl šéfredaktor nebo šéf-editor vlastně ČT24. A to je hrozně zajímavé. Tam máte k dispozici minutovou sledovanost, skutečně vidíte, co v té které minutě diváky zaujme a co je nezaujme. A já nevím, v České republice prostě ekonomické zpravodajství ty diváky nezaujalo. My se teď teda snažíme na Zetku i s vámi a s dalšími dělat ekonomické zpravodajství poutavější formou. Ale tak, taky jsme se snažili samozřejmě na České televizi, ale skutečně, když se řeklo akcie, trhy, dluhopisy, já nevím všechno, tak ta křivka šla dolů. Jako. Takže jsem to směřování trochu ustoupil od toho čistě hodně ekonomického zaměření a zase to namícháme. Zase to namícháme tou politikou, protože divák nebo posluchač, konzument zpravodajského obsahu, tak ho v první řadě zajímá politika. Tam, když jste přepnuli na 24 do parlamentu, tak okamžitě to, se to zvedlo na 10% share. Nechápu to, nebo nevím proč, ale takovéhle jsou tendence skutečně zpravodajského diváka. Je to fenomén České republiky, nebo je to spíše věc, že ten trh malý v České republice, že si prostě ta ekonomická témata nenajdou na tom malém trhu své dostatečné publikum? Že třeba podobně malý trh, teď mě napadá, nevím, Maďarsko nebo další, nebo Rakousko, mají tam podobné problémy, nebo je to nějaké české specifikum, že ta ekonomika prostě tady netáhne? Ekonomika táhne, třeba ve Francii je velmi úspěšné rádio, které je ekonomické, ale tam je to dané taky tou velikostí toho trhu. Právě, jestli to... Ono tak je to tím, že teď já nejsem ekonom, takže nechci zabřehávat do nějakých podrobností, ale ta pražská burza taky není úplně jakoby třeba v tom evropském měřítku něco určujícího a signifikantního, takže je to možná i tím, neumím to zdůvodnit, ale vím z tvrdých dat, skutečně z tvrdých dat, z peoplemetrů, které vám každý den měří ten divácký zásah, takže ta ekonomika tolik prostě netáhne, takže to chceme namixovat. Takže budete klást důraz na politiku, ale doplníte nějakou ekonomickou věcí. Je to přesně tak. Politiku, společnost. My máme vlastně v takovém tom hesle Rádia Z, máme informace ze světa, peněz, politiky a společnosti, takže tyhle tři segmenty tam zkusíme tak namíchat, ale určitě to nebude jenom politika, ekonomika, určitě to bude, nechci říkat lifestyle, protože lifestyle je mimo, ale budou to informace ze společnosti, společenské otázky, které se třeba stávají politickými otázkami samozřejmě. Vy jste, jak už tady z našeho rozhovoru plyne, protřelý mediální odborník. Ano, dinosaurus. Který... to jsem ani nechtěl říct, ale zkušený člověk, který prošel řadou médií i řadou, řekněme, bojů v rámci médií. Jak vnímáte tu současnou situaci, kdy aspoň já ze svého hlediska vidím určitý sílící tlak, řekněme, části politické reprezentace, třeba právě na Českou televizi, kde jste se ucházelo místo ředitele, nebo na Český rozhlas, dokonce se volá potom, aby se postátnila tato média, aby tedy zmizel jejich veřejnoprávní status. Jak vnímáte celou tuhle debatu? Ano, to má jakoby dvě roviny. Ten tlak na třeba Českou televizi, ten je, já jsem tam byl od roku 94 a byl jsem samozřejmě účastníkem televizní krize v roce 2000-2001. Spacáková stávka, takzvaně. Spacáková stávka, ano. Tehdy 6 týdnů se tam dalo přežít ve spacáku. Taky jste tam takhle spacákoval. No, taky jsem tam takhle spacákoval, ano. Tak jsem si nesl taky následky, ale tak to tu nebudeme dneska rozebírat. Ale ten tlak tu byl. Tam jde o jednu věc. Když jste v pozici šéfredaktora, šéf-editora, nebo ředitele, nebo čehokoliv, tlak vždycky bude na média ze strany politiky a je to celosvětové. Jako, skutečně, co jsme se bavili i s kolegy z různých jiných států, tak všichni vám v neoficiálních rozhovorech přiznávají, že více či méně určitý tlak tam je. Jde o to, jak ten vedoucí pracovník, když to řeknu takhle ošklivě to slovo, jak ten šéf-redaktor, šéf-editor dokáže tomuto tlaku odolat. O to jediné jde. A že bude tlak z politiky, žádný politik nebude spokojený. Nikdy nebude spokojený. Pokud novinář dělá svoji práci dobře, tak nemůže být politik odcházet spokojený z toho studia. Takže je to čistě o tomhle. To je jedna ta rovina. Co se děje v poslední době, teda co se díváme třeba i v rámci v Evropy, tak je otázka po, nechci snad říct smyslu veřejnoprávních médií, ale možná po jejich roli, protože vidíme třeba na Británii, že je tam rozpoutaná diskuze o tom, zda mají
Britové dále platit koncesionářské poplatky BBC a to. Takže tohle je zase druhá rovina a to je něco třeba, co v tom roce 2000-2001 během té televizní krize, to se neobjevilo tehdy. Já jsem tím směrem mířil. Právě i nyní, když sleduji tu vřavu kolem toho, kdo vlastně má obsadit funkce například v Radě České televize. Ne, že bych tohle, že jsem nějaký veterán, že jsem to sledoval vždy bedlivě, ale zdá se mi, že opravdu je to vyhrocenější než v minulosti. Ne? Já není. Ta televizní krize vlastně začala i kvůli tomu, i kvůli kontaktům televizní rady, tehdy českotelevizní z politiky, protože tehdy se, nevím jak, dostala na veřejnost výpisy z účtů mobilních telefonů těch členů rady. A tam skutečně ta frekvence s některými představiteli politické scény, těch telefonních hovorů a SMSek byla enormní. Jo? A měl jste Českotelevizní radu, která má být nezávislá samozřejmě na politicích a tak, jenom že všichni stejně věděli, že to tak je různě. Nevím, jestli je to dnes enormnější. Dneska je to enormnější v jedné věci, protože máte sociální sítě a veškeré tenhle ten dialog, nebo jestli se tomu dá vůbec říkat, dialog probíhá na sociálních sítích. Tehdy sociální sítě nebyly. Já si pamatuju, když byla televizní krize, tak samozřejmě z té protistrany oni odstartovali těsně před vánočními svátky. A tehdy prostě sociální sítě samozřejmě nebyly. Takže my jsme čekali 5 dní, než něco vyšlo v novinách, nebo tři, ne, sobota, neděle, pondělí, který středa, ano, až 5. den teprve něco vyšlo v novinách, se objevilo. Takže ano, dneska je tu jiné pojetí toho a je to dané sociálními sítěmi. Když jsme u těch sociálních sítí, někteří, kteří volají právě po tom, že by se ta televize mohla postátnit, či dokonce privatizovat, tak říkají, dívejte se na internet, tam také není žádné veřejnoprávní médium, tam to mají na starosti buď tedy, řekněme, ČTK, nebo pak soukromé servery, a pak samozřejmě servery veřejnoprávních médií, ale to těžiště je zřejmě na těch soukromých serverech. Tak proč tedy v tom, řekněme, v tom éteru má být veřejnoprávní médium, ať už rozhlas nebo televize, jak byste třeba odpověděl? Já si myslím, jednak je to historická tradice. Tady skutečně po druhé světové válce vzniknul ten duopol těch veřejnoprávních a komerčních stanic. A oba ty segmenty si myslím mají své místo. Já tedy řeknu něco, co bude vyznívat ve prospěch veřejnoprávních médií a pak i něco, co bude vyznívat ve prospěch těch soukromých médií. Veřejnoprávní média nejsou ovlivnitelná, pokud teda nemají příjmy, inzertním zadáním. Jo, to je velký jejich benefit, proto jsou i ty koncesionářské poplatky, aby se tam nedostaly žádné ekonomické zájmy. Aby nepodléhali těm ekonomickým zájmům. Na druhou stranu, když si vezmeme vývoj, a já nechci jmenovat žádné státy, ale prostě z toho veřejnoprávního média se velmi rychle může stát státní médium, ať už prostřednictvím toho, že budou zrušeny právě koncesionářské poplatky, že to bude financované ze státního rozpočtu nebo tak. Takže tady zase to soukromé médium plní velmi důležitou roli v rámci toho celého demokratického systému v tom, že ono nebude závislé na státním rozpočtu. Takže já si myslím, že ten duální model je smysluplný a v Evropě funkční. Otázka samozřejmě je, zda některá média nejsou moc aktivistická, třeba ta veřejnoprávní nebo tak. Jo. To je věc, která se vždycky bude řešit a která se vlastně řešila i během té krize a tak tehdy se taky volalo po tom smyslu těch veřejnoprávních médií. A podle vás jsou aktivistická? Teď se zaměříme třeba konkrétně na Českou televizi. Já jsem tam pracoval dlouhou dobu. Z velké většiny ne. Pokud někdy tam k něčemu dojde, což asi občas dojde, tak tam možná by to chtělo vnitřní diskuzi o tom, jak který pořad má být naformátován, ale nemyslím si, že by zpravodajství třeba České televize bylo aktivistické. Nicméně je tu ještě diskuze taková, že vlastně i vy jste o tom vlastně napsal odborný článek ohledně toho, že jak se ta média mainstreamová, veřejnoprávní se vzdalují posluchači publiku a že to je jeden z faktorů, který přispívá k určité polarizaci společnosti, že dokonce ti novináři, často někteří právě aktivističtí, jak si přehlížejí ty zájmy toho publika širokého, té široké veřejnosti. A že to vede k prohlubování určitých příkopů a vytváření toho polarizovaného světa. Ano, vy narážíte na výzkum nadace německé velmi respektovaného, nebo ne nadace velmi respektovaného think tanku Otto Brenner Stiftung.
Tam udělali výzkum totiž v roce 2015, který vedl bývalý editor, myslím, Lícaj nebo nevím, Mike Haller. A oni dospěli k tomu, je to skutečně respektované, není to žádné fake news a nic. Oni dospěli k tomu, že tak, jakým způsobem německá média informovala, myslím, na přelomu v polovině roku 2015 o uprchlické krizi, takže přispěla k tomu, a nebyla to jenom veřejnoprávní média, tam se mluví o těch mainstreamových médiích, o těch hlavních, tak přispěla k tomu rozdělení společnosti, kdy nějaké postoje zastávaly na jedné straně politické elity a média a normální občané, oni tam užili skutečně slovo normální občané, ty stály na straně druhé a rozevíraly se ty příkopy. A tady si právě myslím, a vyplývá to i z dalších výzkumů, u nás třeba se tím velmi zabýval Jaromír Valek s Márií Urbaníkovou, napsali k tomu odborné publikace, že došlo k vytěsnění určité části respondentů vlastně z toho mediálního diskursu. A tam si myslím, že je ta chyba. Já si myslím, že společenský konsenzus vzniká na základě diskuze celého spektra společnosti. Nemyslím si, že by měl být někdo vytěsňován. Co s tím, pokud tedy k tomuto dochází, dochází k tomu i v České republice, což je věc do debaty, pokud řekneme, že ano, jak tomu čelit, není to právě voda na mlýn těm takzvaným dezinformačním webům, které jaksi to bezprizorní publikum, které najednou vnímá, že nemá zastání nebo že jeho zájem dostatečně nerezonuje v rámci nějakého mainstreamového média, není to právě to volné publikum, ti volní radikálové, které pak oslovují ty dezinformační weby? Ta otázka, ano, je naprosto přesná. Zase, já řeknu jenom svůj názor, neříkám, že to tak má být, nebo nemá to tak být. Já jsem skutečně v té televizi, jak jsem byl od 90. let, tak my jsme žili, pro nás bylo vyváženost a objektivita, nebylo zprosté slovo. My jsme v tom žili, skutečně, a snažili jsme se o to, a já se o to snažím do dneška, aby to zpravodajství, které je na Zetu, bylo vyvážené a bylo objektivní. Jo, ten argument třeba 5 minut liter, 5 minut židě, je úplně nesmyslný argument. Jako to v životě takový argument se nepoužíval nikdy. A tam došlo ještě k jedné věci, když jsme se bavili o té historii těch médií mainstreamových. Tam došlo k jedné věci, a totiž, že po roce zhruba teda 2010 se dostali lidem do rukou právě ty sociální sítě. O co šlo? Novinář po dobu 70 let, na západě vyšší střední třída, taky vyšší, byl to liberál, na západě levicový, u nás pochopitelných důvodů po roce 89 pravicový, reprezentoval zájmy té své skupiny. A najednou se takovým těm, v Americe to bylo třeba vidět, fenomén Rednex, že jo, ty lidi volili Trumpa. A najednou se jim dostali do ruky ty sociální sítě. A najednou ty lidi opustili ty mainstreamová média, protože mají svůj informační kanál. A abych odpověděl na tu vaši otázku, podle mě, ale jak říkám, je to podle mě, je řešení to, že se novináři přestanou být aktivističtí a vrátí se zase k té objektivitě, aby získali důvěru i těchto těch lidí, kteří dneska už to řeší anebo komunikují přes ty sociální sítě. Ale není to pro řadu těch novinářů, jak si právě to, co je láká na té práci, že budou moci aktivisticky prosazovat nějaké své vidění světa? To je dobrá otázka, ale možná tímhle se zabýval právě ten Jaromír Volek, tou motivací a tak. Nevím, jako pro mě je motivace skutečně přinést lidem informace tak, aby se mohli rozhodovat, tečka. A přinést jim informace takové, aby dostali skutečně informace z více stran. Ostatně řeší to v případě elektronických médií, teda i rádií a televizí, zákon 231 o rozhlasovém a televizním vysílání z roku 2001, kde ta objektivita a vyváženost je zmíněna. Vy musíte přinést, řeší to kodex ČT, konec konců, který jsme kdysi psali, vy musíte přinést skutečně zprostředkovat dialog v té společnosti. Nevymezovat se, ale moje představa o médiích je zprostředkovat dialog všech těch skupin ve společnosti. To si myslím, že je cíl médií. K tomu by se měli vrátit novináři. Já rozumím tomu, že řada novinářů určitě má právě ten váš pohled na tu profesi, jak by měla tedy vypadat, ale jestli třeba nenarůstá podíl těch novinářů, kteří naopak by rádi tam více toho aktivismu a kteří se o to snaží aktivně v rámci té své činnosti. No, narůstá samozřejmě, jako tahle situace, která je v roce 2020 nebo posledních 5 let, když to vidíme, tak byla nepředstavitelná třeba v roce 2000, 2005, ještě 2010, ten aktivismus tam nebyl. Prostě, jo? Ale to je i s vnitřním nastavením jakoby toho jednotlivce, jestli si myslím, že ta moje pravda je ta jediná pravda na světě a budu ji prosazovat i třeba prostřednictvím médiím, anebo chápu, že je nutný v té společnosti dialog. A ta pravda je vlastně společenský konsenzus. Ale tedy ten aktivismus, kde se najednou vzal, když
před 5-10 lety tady ho tolik nebylo. Souvisí to také s fenoménem sociálních sítí. Ano, samozřejmě. A i s těmi fake news. A i s těmi troly a se vším tímhletím, protože najednou se začaly sociální sítě využívat. Já si myslím, že ten prvopočátek teda byl skutečně na straně těch fake news, kdy oni to vzali, uchopili tohleto médium, tenhle ten komunikační kanál a začali tam dávat jakékoliv informace a často dezinformace právě. A na to byla zase ta reakce těch mainstreamových médií, kteří tam zase chtěli poukázat na tu druhou stránku věci, na ten druhý ideologický pohled třeba, nebo to. A od té doby tam vidíme mezi těma dvěmi skupinami skutečně tu vzrůstající mezeru. No. Já bych byl hrozně rád, aby se i ta mainstreamová média, a oni se k tomu dostávají a vrací se k tomu skutečně, aby získali důvěru i té druhé poloviny společnosti, aby se řeklo, že když je to nějaké skutečně respektované médium, tak vím, že mi nic neskreslí, že mi nic nezamlčí, třeba jakoby prospěch nějakého dobra a tak, ale že tam dostanu všechny ty informace. Co problém toho, že řada těch seriózních médií je v rostoucí míře placených za paywallem, zatímco ta média často značovaná jako dezinformační, tak ta jsou velmi frekventovaně zdarma. Takže někdo poukazuje na to, že ty lidé prostě si nenajdou cestu k těm seriózním médiím prostě proto, že to bude dražší. No, paywall je třeba v České republice není tak stará záležitost. Já tohle neumím vyhodnotit, se teda přiznám, ale pořád tu máte média printová, máte tu rozhlasová, máte tu televizní média. Samozřejmě printy platíte, ale máte televize, máte rozhlas, který neplatíte a tam je možné načerpat tyhle ty informace. No, tam je přesně ta otázka za těmi fake news médií, kdo je skutečně financuje. Že? Asi víme, že tam jsou zájmy cizích států a je to problém. Tohle je samozřejmě velký problém. Ale myslím si, že právě tady je role rádií a televizí, aby se i ty lidi, kteří si nechtějí koupit ten paywall, nemají na něj v mnoha případech, tak aby dostali informace tady z tohohle prostoru elektronického. Takže lze nějakým způsobem zvrátit ten trend rostoucího aktivismu, prohlubování příkopů ve společnosti, vytváření sociálních bublin, nebo ještě za 5 let, když si tady sedneme, tak budeme říkat ještě, že je to ještě horší, než vlastně jsme si před těmi 5 lety mysleli, že to bude. Ano, tak můžeme zrušit Facebook, nemůžeme samozřejmě, ale asi by to pomohlo. Já už jsem na to odpověděl. Myslím si, že skutečně média by neměla, ta velká mainstreamová by neměla nikomu stranit. A tohle je to řešení, že ty lidi, obě části té společnosti, zase dostanou důvěru zpátky v ta velká mainstreamová média a nebudou muset konzumovat obsah z těch fake news, z těch trolých farem a z tohohle všeho. Ještě mi dovolte poslední otázku, když jste řekl, že byste nejradši zrušil Facebook. Ne. To byla nadsázka samozřejmě, ale zase velmi komplexní debata ohledně toho, jak zda tyto sociální sítě regulovat, nebo jak vůbec by měli politici komunikovat s těmi sociálními sítěmi, jaký postup byste volili? Já si nedovedu představit úplně jako regulovat sociální sítě. Jo. To je jakákoliv regulace. Zase si musíme uvědomit jednu věc. Jakákoliv regulace je zase určité omezení. Kdo to bude regulovat? Budou to ty na té straně toho ideologického spektra, nebo to budou ti druzí na té straně ideologického spektra. Já pro regulaci nejsem, ale určitě pro co bych v nějaké míře byl, a už se o to Facebook snaží a tak, skutečně ty skutečné fake news eliminovat. A máte na jedné straně fakta, na druhé straně máte názory. Tam, kde ta fakta skutečně nejsou pravdivá, tak ty zprávy by se tam neměly objevovat. Pokud se tam objevují nějaké komentáře, názory lidí, tak to bych v žádném případě nereguloval, protože to je cesta, to už jsme tu jednou měli jsme to před 30 lety a já už tuhle dobu nechci zažít, všichni si ji pamatujeme. Nebo ne, všichni ne, jenom my starší si ji pamatujeme a nechci zažít tu dobu, kdy mi někdo bude říkat, co já si mám myslet a co nemám myslet, co já mám publikovat a co nemám publikovat. Tak rázná tečka na závěr. Děkuji za rozhovor, pane Nováku. Já děkuji za pozvání. Hostem byl Karel Novák, ředitel Rádia Z a zkušený mediální odborník, se kterým jsem hovořil na téma jednak Rádia Z, ale také téma příkopů, které jsou stále hlubší mezi jednotlivými sociálními skupinami i tady v České republice. Děkuji za rozhovor. Já děkuji. A s vámi, vážení diváci, se budu těšit na viděnou opět u příštího rozhovoru.